Chceš to odpočítat? Že ten klasik. Hej, s tím ledem je to lepší, ale. Dárku? Jdeš první či jdeme naraz? Na nás to nemůžeme. Ale můžeš tamhle bále do toho. No, tak to je na ní, že? Jak to je? Tak my se připravíme. 5 vteřin nebo jenom na močení? Tak Dárku, pojď, hlavní si trošku. Potaď já naspět. Kolik dáme? Roli vám to stopne. Kolik to stopne? Ale takže jo, tam již nepočím. Pojď. Tak Dárku. Dárku, pojď víc na bok. Pojď Dárku, dáš to. Kurva, to byl jenom začátek, jo. To byla sekunda, tak ještě 5krát. Já myslím, že to je nejjednodušší úkol, ale teda. Aspoň si budeš hlavu, no. No, ne, to nejde, ale jako to chvilku studí, že jo, ale nic to není. No, nic není pro tebe. Na těch 5 sekund to bude Kdy jsi vlastně zatím? To nebylo 5 sekund. Ale to nemělo by 5 sekund. Ne, jo. Ne, to bude tam Ty do toho kecáš, když ne. Tak si to užij. Zase jsme dezinformovaní. Ale ty nehraješ, ty drž hubu. Ale Prezi je tu taky. Valec, hecni to na 5 vteřin. Jo, druhý Dárka, tohle to máš. Taky máslo. Máslo. Ale si mocnější. Máš mi... Ale počkej, jakože je drsnějšího, tak Je drsnější. To si necháš líbit, jo. Dárku, to si, ale... To si necháš líbit, že máme drsnější. já jsem splnil úkol. Ale bál Jsi drsnější než bál? Jak to? Dobrá. Teď taková červená hlavička. Počkej, já mám ještě tak normálně, jo.